Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? To nemůžu ani říct. A sledujete v Americe show Jana Krause? Znáte ten pořad? Ani ne, já znám show pana Krause z dřívějška. A bylo mi řečeno, už se neboj, už není takovej. Tak nevím. A máte představu, na co by se tentokrát ptal? Nemám. A naopak, kdybyste si role vyměnili, tak na co byste se zeptala jeho? Je vůbec něco, co by vás třeba zajímalo ohledně pořadu nebo přímo pana Krause? Zajímalo by mě, jestli někdy viděl slavnou show Johnny Carson. A poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Mám. A jak si pomáháte před trémou? Teď mi nabídli prosecco, tak i když to tak moc nepiju, tak si dám malinko. Dobře. Já vám přeju, ať se večer vydaří. Děkuju za odpovědi. Naschled.